Zhruba před měsícem otevřel Olomoucký kraj asistenční centrum pro uprchlíky z Ukrajiny v Olomouci a nedávno pak druhé centrum v Šumperku pro sever regionu. My tady registrujeme v našich informačních systémech 7400 osob, které, které tedy které máme v našich, v našich datech, které jsme tady nějakým způsobem odbavili, registrovali. To ale není pravděpodobně skutečné množství, protože uprchlíci mají 30 dní na to, aby se u nás přihlásili. Můžeme se jenom domnívat a je můj odhad, že tady může být až 2,5 až 3 tisíce lidí nad, nad to číslo. Takže, takže 10 tisíc, možná něco přes 10 tisíc, mým odhadem lidí tady může v Folhoudském kraji reálně fyzicky být. Přijímání a pomoc lidem z Ukrajiny koordinuje hasický záchranný sbor a zajišťuje kromě jiného i jejich převoz do ubytovacích prostor. Je to společná práce hasického záchranného sboru, krajského úřadu a zprávy uprchlických zařízení. Máme vybudovaný takový tým lidí, kteří se právě tím ubytováním zabývá a do této chvíle bylo ubytováno zhruba 2000 osob v rámci celého Olomouckého kraje. Možnosti ubytování má krizové řízení Olomouckého kraje rozdělené rozděleno na čtyři kategorie. Plně jako to nouzové přístřeší, což můžou být tělocvičný. Máme tam evakuační, zařazené evakuační centrum na Tererově náměstí Olomouci, Dále jsou to různé internáty u škol, které zřizuje Olomoucký kraj. Následně penziony, hotely, ubytování v obecních bytech a tou poslední čtvrtou kategorií jsou potom soukromé byty. Rozvážíme po celém Olomouckém kraji, tam, kde máme k dispozici právě ty ubytovací kapacity, ale není výjimkou právě, že odvážíme klienty i za hranice kraje. Co se týká té spolupráce s v rámci obcí a měst Lomouckého kraje, tak tam se snažíme spolupracovat na adaptaci, na zařazení občanů z Ukrajiny v rámci celého kraje. Podle posledních poznatků nyní uprchlická vlna z Ukrajiny slábne. Ten trend je jasně sestupný. My jsme vlastně v dobách toho, toho největšího náporu, to znamená dva, tři týdny zpátky až čtyři týdny, tady registrovali až 500 uprchlíků denně na našich, na našich centrech. Teď se bavíme o 150, takže jsme vlastně o dvě třetiny na menších číslech, než jsme, než jsme byli zvyklí, Ten, tento trend je celorepublikový. Hejtmanství proto částečně omezilo provozní dobu svých asistenčních center. V případě potřeby je ale připraveno ji znovu rozšířit. Milan Brauner, Televize Morava.